Tak zase tady po roce dětský den a my se ptáme všech dětí v dělňáku, jak se jim tady líbí. Mně se to líbí na tom hradu. Na hradě se ti líbilo. A co se ti ještě líbilo? A balonky. Balonky se ti taky líbily, jo. A já koukám, že ty máš něco na malýho na obličeji. Co pak to je? Motýlek. Krásný motýlek. A viděla jsi taky pohádku? O zvířátkách. Jak se ti tady líbí? Jo, je to dobrý. Je to dobrý. A tak co se ti líbilo nejvíc? Jaký atrakce? No, tak ten zvířátkací hrad je dobrý, no. No a něco, co bys třeba si říkal příští rok, co by tady nemělo chybět? No, tak asi ten zvířátkací hrad taky. Jak se ti to líbilo? Dobře. Dobrý. A nebál ses? Ne. Jak se jmenuješ? Nelinka. Norinka? Nelinka. Jo, Nelinka. Tak Nelinko, jdeš na to? A nemáš strach ani trošku? Ne. No, ty jsi šikovná teda. Ještě, vylezeš? Jak se nám tady líbí? Dobrý. Jo, dobrý. A co nejvíc? No, zatím tam na trampolíně skákat a tak. Co to je? Pes. Vypadá to jako pejsek. A jak se ti tady líbí, řekneš mě? Dobře. Dobře. Jak se jmenuješ? David Kříž. A co ti tak jako láká tady? Co jsi zkusil? No, já jsem ještě neskusil právě nic, protože... Když jsi právě přišel? No. Co to bude? Co jsi vybral? Spidermana, no. A o co je nejvíc takový zájem? No, Spidermani a asi motýlci. No a takový nějaký nejhorší přání, co se vám špatně malovalo? Nevím, asi koně. Co bys chtěla ty? Já bych chtěla kočičku. Nebíčko. Jo, nebíčko, ty chceš nebíčko. Teda, myslíš, že to takhle zvládne paní, takhle takový nebíčko. A proč nebíčko? Se to líbí, co? Jak je to tam namalované. No a co ty, co jsi vybral? Hello Kitty. Proč zrovna Hello Kitty? Protože ji mám ráda. Sluníčko, kytičku a něco na ručičku. A jo, něco na ručičku, no teda. A žebočko na ručičku. Já se nechám namalovat kočičku. Co ty si necháš? Tygra. Tygra, no to bude nádhera. Tygr, je. Yeah. A nebudeš se bát, že budeš nebezpečný pro tom, že se ti budou děti bát? A co jste jenom namalovaný. To bylo jenom namalovaný. A co jste už zkoušeli děti? Co jste tady už vyzkoušeli? No, já jsem zase sklouzala tam. No a tak mi řekni, co ty jsi hezkýho vyzkoušel tady už. Já jsem si házel balonkama tyto ryby. Tak právě skončila pohádka, tak se jdeme zeptat děti, jak se jim to líbilo. A koukali jste se na pohádku? Ano. A taky se skoukala? Mm-hmm. A o čem to bylo? A nebylo to náhodou o zlatovlásce? Ano. A pamatujete si ještě ty tři úkoly, co měl ten Jirka splnit? Co to bylo? Pesten a kolále. A jak to dopadlo? Já vím, že o něj měl zájem nějaký král, zlej. Dobře to dopadlo. A co to je dobře dopadlo? To znamená, že Jirka si vzal nějakou tu rybu a šel dom. Nebo si vzal princeznu? Princeznu. No co měl ten Jirka splnit, aby dostal tu princeznu? No tak měl najít 301 těch kolárků. Kuliče. Náhrdelník. Měl najít v potoce prstínek. Měli jste možnost taky s dětma něco vyzkoušet? Určitě skákací hrad,
trefovali jsme tady to těm pandulákům, stavili jsme pucle. Začneme nafukovat balónky. Jestli bude foukat dítě nebo maminka, to je úplně jedno. Podstatné je nafouknout balónek. Kdo nafoukne první, ten vyhrává. Jestli jsme připraveni, jsme, můžeme začít. Do těch balónků musíte foukat z té strany, kde je dírka, jinak je nenafouknete. Super. Dobrý, a nebo to těžký? No, nafouknout to nešlo. Nešlo, a čím myslíte, že to bylo? Slabý dech. Slabý dech. No a co dítě? Spokojený. Spokojený, a vám se taky líbí? Určitě, jsem velice nadšená. No a na čem jste už byli, holky? Já jsem byla na rybičkách. Na rybičkách a ty? Potrvá, než tady vyklidíme tento prostor. Babičko, jak se vám tady líbí? Jo, je to pěkný, opravdu. Tak jste taky zapojila? No, nahlídám. Jsi z volní školy Yamaha? Ano. A měla jsi vůbec možnost si vyzkoušet tady nějaké tady ty atrakce, skákání na trampolíně nebo horeckou dráhu? Tak mohl jsem, ale nějak jsem jako... Ale teď přijdu krásný mažoretky, tak to si to necháš ujít, že? No to jo, to jsme právě kvůli tomu... To jsi právě usadil, to čekáš, jo? No. Tak pán, díky.